Tak, máme tady další středu. Video Třebuch. Zdravíme. Zdravíme. Tak, minule jsme končili vlastně video Malejma láskama, který bylo tomu celý věnovaný. A tenhle díl budeme věnovat zase třem nebo čtyřem, podle toho, kolik stihneme otázky. Vašim otázkám. Otázky, které jste nám položili vy. Takže první otázka je porod KP, koncem pánevním. Což znamená, když je miminko, tak jaký máme na to názor, co si o tom myslíme? A jestli bychom my asi, tam byla otázka, jestli bychom my takhle rodili. Takže za mě já řeknu, že vaginální porod je vždy lepší než císařský řez. Samozřejmě ten císařský řez někdy musí být, buď to z důvodu maminky nebo miminka, to jsme taky už probírali trošku. To KPčko, ten konec pánevní, samozřejmě se může rodit vaginálně, ale je tam třeba splnit určitý podmínky. Je tam nějaká váha miminka. Je rozdílná jak u prvorodičky, tak druhorodičky. Ano, a jsou tam různý polohy. Řitní a takový, ale to je to už zase jako odborně, to nebudeme zabíhat. Takže když jsou splněny určitý podmínky, tak se může samozřejmě vaginálně to miminko porodit. Je to jediná jakoby situace, kdy ta žena má na výběr, zda chce rodit přirozenou cestou nebo císařským řezem. Takže to rozhodnutí je čistě na ženě. A ona sama se může rozhodnout po konzultaci s lékařem. Samozřejmě on jí řekne rizika, řekne jí zase veškeré výhody toho a toho porodu. Samozřejmě u nás ve fakultní nemocnici jsme rodili tyhle ty polohy, vlastně tomu říkáme furt KPčko, jak budeme mluvit o KPčku. Tyhle ty KPčka jsme rodili běžně. Ono ještě existuje, jmenuje se to obrat zevními hmaty a to se vlastně udělá to popsala, zvenku hmaty, obrat toho miminka, že tý polohy zadečkem dolů se vlastně udělá hlavičkou dolů. Někdy se to povede. Ideálně je někdy 4-5 týdnů před termínem porodu. Ano, ano. A samozřejmě ne, vždycky se to povede. Ale myslím si, že za zkoušku... Určitě. Jako určitě. Když ta žena chce rodit přirozenou cestou a bojí se tohoto porodu, tak proč to neskusit? Tak se to může zkusit. Samozřejmě to... Ano. Na naší klinice se to dělá při hospitalizaci. Takže ta žena je hlídaná, i to miminko je hlídané. Ano, protože samozřejmě po tom obratu můžou nastat kontrakce, takže se dávají i nějaké léky, jakoby trošičku na sklidnění té dělohy. Takže toto je první možnost, no a pak už je to čistě na té ženě. Když ani to miminko se neumoudří a neotočí se, tak prostě je to na ní. Musím říct, že většinou asi ty ženy volí porod císařským řezem. Oni se prostě bojí, mají z toho strach. Ale je to každýho věc a nikdy bych neřekla, že třeba já za sebe můžu říct svůj názor. Já, když bych měla u Matýska, samozřejmě kluci, to mají horší tím, že vlastně vedoucím bodem toho porodu je zadeček a pindourek a kuličky. Takže tam jsou taky nějaký trošičku rizika u těch chlapečků. Takže já, kdybych byla prvorodička, tak bych třeba úplně to KPčko, nevím, jestli bych se rozhodla rodit vaginálně. Ale samozřejmě zase tam záleží váha, zase tam záleží na plno věcech. Ale věřím, že když bych byla těhotná po druhý a měla jsem takovouhle polohu, takže bych to určitě zkusila. Bůh to by do toho šla samozřejmě i poprvý. Jako mě, když řekli nějakým 28. týdnu, že malá na koncem pánevním, tak jsem si říkala, Ježíši Kriste. Já jsem nějaký matýska dlouho, já jsem měla do 34. týdne. Já bych prostě postupovala tak, že bych prostě zkusila obrat. Určitě. Když by nevyšel obrat, tak by samozřejmě záleželo, kolik by malá vážila na ultrazvuku, ale já prostě bych asi jako do toho šla, no. Nevím, teďko se mi to říká takhle, teď už je malá otočená hlavičku, takže doufám, že už se zase nepřetočí Určitě, zpátky. Určitě, každá žena se musí rozhodnout za sebe, tohle to já jsem řekla jenom svůj názor. Ale já, co jsem zažila porody koncem pánevním, tak to byly porody prostě hezký. Prostě ty ženy jako porodily hezky. Ono se říká, že ty porody koncem pánevním můžou být to něco delší, než když se rodí miminko hlavičkou napřed.
ale prostě ty porody jako byly fajn a myslím si, že by byla škoda, kdyby tehdy ta žena se rozhodla pro císařský řez a nezkusila rodit vaginální přirozenou. A taky ještě musíme zmínit, že jediná změna vlastně u těch porodů je, že to rodí vždycky lékař. Vždycky lékař a vždycky to rodí zkušenější atestovaný, myslím, že zrovna atestace na tom musí být, nevím, to bych asi kecala, ale prostě zkušenější lékař. Lékaři vždycky, jsou ty ženy vždycky víc monitorovaný při porodu. Takže tak to máme takzvané KP za sebou. Potom přišla otázka, jestli se nám stalo, že přišel agresivní nebo i třeba podnapilý doprovod tatínek k porodu. A jak jsme to řešili? Jak se to potom řeší, no? Já asi úplně osobně, jako to, že tatínek přišel, měl 1 promile, ale to mělo proto, že zrovna byl někde na nějaký oslavě a na tu paní to přišlo, musel jezt do porodnice, tak to byl většinou tatínek, který prostě seděl tiše v koutě, ležel v posteli a spal. Asi ani jedný, že by přišel úplně jako na mol a vrávo. Nějaký agresivní, jako samozřejmě ti muži nepříjemný, ne agresivní, ale samozřejmě, což ale na druhou stranu, nechci říct, že chápu samozřejmě, ale ty reakce tatínků jsou různý. Ten stres na tom prodním sále pro ně musí být ohromný, protože oni vlastně koukají na tu svoji milovanou ženu, která trpí, prosí, že jo, já už nemůžu, já chci císařský řez, prosím tě zazvoň, prosím tě pomoc mi, bolí mě to. A oni jsou v té pozici, kde vlastně ta žena je prosí o to, aby jí pomohli a oni vlastně nemůžou. Takže spíš je to tak, že oni jdou za náma a řeknou, ale jí to bolí, udělejte něco a některý tatínkové jsou jakoby urputnější, i když se jim to snažíme vysvětlit. Některý pak už opravdu jsou jako i zlí a ono se jako není čemu divit, ale zase oni musí chápat, že my máme nějaký postupy, které musíme dodržovat a to, že ta žena dostane silný analgetikum a za půl hodiny prostě si žádá další, tak my prostě nemůžeme dát další dávku. Vysvětlíme, že znovu dávku kvůli maminku, no. Ale chápeme tyhle ty tatínky. Pak tam samozřejmě, kdyby náhodou bylo nejhůř, tak jsou tam doktoři chlapy, který když tak si můžeme zavolat. Sanitáři. No, sanitáři. No a pak tam máme různý takový pouta. Ne, máme roubíky, tam roubíky, kurty, my jsme tam skurtovali. Takže nikdy jsme nemuseli nic takového jako řešit. Což ale zase jiná věc byla, když jsme tam měli psychiatrický rodičky. To už je zase jiná věc. To jsme tam měli i sanitáře celou dobu, ale to už je zase úplně z jiného soudu. Třeba přes noc, že jí tam hlídali. Přes noc, že jsme hlídali. Že ale to byly dekompenzovaný. Takže, ale to není doprovod. Takže spíš ty tatínky a to máme teda zodpovězený. A poslední. Teď bych tam zakrouškovala, že mám přečíst. Že zažili jste porod se špatným koncem, jak to snášíme psychicky, jak se s tím vypořádáváme. A vyloženě mi psala paní maminka, rodila v termínu mrtvou holčičku a přístup personálu byl katastrofální. Přemýšleli jsme, jestli tohleto téma tam zařadit, ale říkali jsme, že i tohle patří přesně prostě k tomu porodnictví patří. Tyhle ty smutný příběhy, smutný prostě konce, není to vždycky zalitý sluncem a není to, nemluvíme o případech, kdyby ta paní přišla těhotná, něco se nepovedlo u porodu a to miminko zemřelo. Jsou to i vlastně takzvaný fetus mortus, kdy ty maminky přijdou s mrtvým plodem. Vlastně, co se zjistí většinou na ambulanci, že ty maminky jdou na ozvičky nebo dlouho necítí pohyby. Takže s tím se tam setkáváme na sále, samozřejmě to je šílený, musí to být strašná situace, jak pro nás ty rodiče, který se to prostě dozví, tak i pro nás jako pro personál, protože my s tou ženou pak několik hodin na tom porodním sále musíme pracovat, musíme jí být oporou, musíme opravdu citlivě přistupovat, citlivě s ní hovořit, asi rozhodně nepomůže styl paní Nováková, nebrečte, prostě to bude dobrý. Další miminko, to prostě musíte hrozně vážit slova. Hrozně vážit slova a spíš tam být, tady se hodí být jakoby do počtu. Samozřejmě mluvit s něma, ale spíš řeknu blbě tu maminku. No, občas nám se stalo, že nám to ujede vlastně ona, že ji oslovíme
jak jsme zvyklí, maminky, na to si musíme dávat strašný pozor. Strašný pozor, musíme ji oslovat jinak, protože všechny jinak těhotní říkáme maminko, jo, a miminko, a tady se to musí hrozně hlídat, protože je to blbý slovo, prostě maminko. Na maličkosti. Každopádně ta žena je tam většinou s partnerem, jsou tam spolu. S partnerem, prostě necháme, ale i hodně tam chodili jako se sestrou nebo s maminkou, mě se stávalo. Že některý ten chlap jako, buď to ta mami, nebo ta žena ho tam nechce, a nebo ten partner. Je to těžké. Na to, je to. Každopádně je to těžká situace pro všechny. Každopádně my se snažíme, ať to třeba zní jako hrozně, ale aby ta žena porodila v tuto chvíli přirozenou cestou, ať si to nepřipouští, nebo v tu chvíli neplánuje za 2-3 roky další těhotenství, tak pro ní je to to nejideálnější. Pro další těhotenství. Pro další těhotenství. A my se prostě snažíme ten porod vyvolat co nejdřív, aby ho měla co nejdřív za sebou, aby byl co nejrychlejší a hlavně tišené bolesti. Takže většinou mají epidurály. Mají to hodně, mají opravdu, dostávají analgetika silně, aby prostě netrpěli zbytečně, aby to měli prostě rychle za sebou. Každopádně teda musíme zmínit, že ty maminky, nebo ty ženy, to se mi to vždy, ty ženy jsou celou dobu na porodním sále, když je to to větší těhotenství. A někdy to trvá třeba musí porodit u nás na porodním sále. Ano, dva dny, je to ano, jako individuální. Záleží, kdy se to stane, jestli ta žena rodí poprvý nebo podruhý. Takže i takovýhle smutný konce tam jsou, no. Samozřejmě pro nás prostě je to strašný, ono, člověk se musí nějak držet profesionálně. Já asi úplně jakoby to nemám tak, že bych jako brečela z nějaký smutný situace, ale spíš jako pak asi člověka rozpláče to, když vidí tu ženu s tím mužem. Nešťastný pár. Jak brečí, jak jsou s tou smutný. Tak spíš jako tohle. A pak jsou takový i různý rituály, asi nebudem dopodrobna, jsou různý rituály loučení, obtiskávání a tak různě, a to je teda taky strašně smutný. Ne? Je to, no. Ale myslím si, že pro ně, jako pro ty rodiče, kterým se tohle jako stalo, že to je hrozně důležitý. Mít prostě ten rituál a mít něco na památku. A Určitě. Když tu chvíli teď si člověk řekne prostě Ježíši Kriste, to bych nechtěl, nebo... Ale plně pak zpětně na tom přemýšlej, dlouho na tím přemýšlej, celý si to přemítaj. A někdy to, jim to pomůže jakoby uzavřít celý uzavřít, proces toho truchlení. A... Takže teď končíme takhle strašně smutně tohle video, ale řekli jsme si, že to je potřeba, protože i tohle to je tam v naší profesi častý, bohužel. Tak jo, takže další středu se budeme s váma, nebo budeme s váma rozebírat, máme tam napsaný porodní plán, nějaký přínosy kurzu a tam se rozpovídáme. Takže něco o tom, jak se připravit k porodu a co to třeba vlastně vůbec ten porodní plán je. My se jdeme dát panáka. Tak jo, začíná to být horko. Tak, středa příští.